Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu miniher a dneska, jak už jste poznali z názvu videa, to budou Bed Wars a protože to jsou Bed Wars, tak se mi povedlo sehnat nejenom jedno, nejenom dva, ale dokonce hned tři spolupracovníky a mám tady sebou Gameře, čau Gameři. Ahoj, ahoj. Pak tady mám s sebou Hauzíka. Zdravím všechny Pedrovce a Pedrovkyně. A dokonce i Mentouše. Ahoj. Zdravím Bambus. Bambuse a bambuskovině. To jsem já. Jinak Bed Wars jsme se rozhodli hrát právě z toho důvodu, že teďkon poslední dobou na mém kanále bylo snad dvakrát UHC run a pak jsme hráli ještě s Gamerem Egg Wars, ale teďkon už jdeme na Bed Wars a lidi. Nebudeme dělat žádný hovadník, jo, jako to tady bylo prostě. Dáme taktiku, prostě YouTube taktika se to jmenuje a to znamená jako zabezpečit se a čekat na útoky, který 100% přijdou. Tak a kde je tady železo? A no, musíme postavit cestu, Pedro, postavíš jí? Já postavím, no. Je to až to, jo, zase na prostředku, jakoby, jo. Tak to zase už zase tady nás, to je špatný prostě. Na těch Proč? SGčkách, když hrajem, tak prostě tady, jak to jsou všechno Češi, tak nás znají a to je jako. To už není berem železo? Já už beru, už tady jsem. Už kde to píšou, no. YouTube Army. Kde se tady nakupujeme, že? Jinak, vedle toho. Tady jsem. Já to právě nevidím úplně. Jinak lidi, jak jsem teda předesíl teď na začátku, tak hrajeme takzvanou YouTube taktiku, což znamená snažit se tady opevnit a vydržet všechny útoky, které 100% půjdou, protože vždycky to vypadá tak, že k jiným lidem od těch vede jenom vždycky cesta a k nám vede asi tak pět dálnic, prostě a všichni útočí na nás a už to, ale už to sem staví. Dobře si to řekl, Pedro, ke všem vede cesta, k nám vede rovnou dálnice. Přesně ano. Tak, takže je to špatný a my budeme rádi, když tak nějak jako, tady pozor, tady na výhru ale už jako... k nám staví, Pedro, no, Já vím. A kde Iron? Já jdu do nich. Pomoc. Počkej, oni už jsou tu. Bacha. Ne! Jo, už jsou tu. To si děláš srandu, ne? Bacha. Nebojí nám se. Dělej. Jdu. Máš meč, Pedro? Mám. Já nemám vůbec nic. Ne! Je down? Jo, ale už jde další, jo. Hle, kde se bude Iron na tom prostředku? Ve prostředku, no oni nám ho vzali, že jo? To je jednoduchý. Aha. Já jsem zničil cestu, ale tady jsou dva Irony, vemte si je někdo. Leží já už jsem se lekl, že tady jsou dva jako třeba žlutí nebo zelení nebo... Hej, jak už jdou ale na nás, ne, zase žlutý. Ach jo, trapný, no. Počkej. Máte někdo Iron? Máte někdo stick, pokud chcete zbraň. Mám jeden Iron. Hej, jak si ho nevšímaj, ne, to žlutý, jo, prostě. Děkuji. Jak tam zaučil, to viděl jsi to? Dobře, Míra, aspoň ten šel. Normálně jeden. On je schodil, že? Jo, on je normálně schodil, ale ten jeden normálně předběhnul toho žlutýho a normálně si ho nevšímal a snažil se jít na nás. Ach jo. Hej, teď bych bejt zelenej má, tak... Počkat, já mám nápad. U zelený... Ale žlutej tam nabíjá, tak co se bude dít, hele? Ale dobře, kámo, dobře, ten žlutej, škoda. Počkat, a jak to píšu jako celkově? Vykřičník musíš dát před to. No lidi, takže každopádně tady vidíte přesně, jak to vypadá, když potom hrajeme my, jo, takže... Já jdu zastavit postel každopádně, myslím si, že se nám to ještě bude hodit. Viděl jsi to? Kde je postel tady? Nahoře někde? Jak jsem ho dostal. Jo, takže kde je postel? Nahoře. Zastavit, jo. A není vůbec zastavená, jako pojďme ji zastavit, teda jen tak jako mimochodem. Tak to rychle udělej. Víš, co jsem udělal já teď? Viděl jsem cestu na střed. Počkej, Hauzi. Tak, dobrý, můžeš. Nice, dobře, Gamer. Protože game máme aspoň chvíli klid. To je dobře. Opevnit, aby nás nemohli schodit. Ne, tam to nemyslím. Tam právě ať střílíme, ale z boku, aby jsme jako nemohli... Já mám jenom to dva bloky už, víš? Já jdu opevňovat, jo? Takhle si je dal do výhody, protože oni budou nahoře a my dole. To nefunguje, Gamer. Fakt Gamer je fakt super, no. Okej. Trošku tý bezpečnosti, ale tak počkej, já ti dám, no tady máš dva bloky, jmente, hoši, tak dneska a postav to bude si epic. Cestu, jo? Dneska to bude epic. Ne, já nemám ani krumpáč. Já jsem ti dal dva bloky, aby si postavil cestu a došel sem, rychle, mente! Prosím, Gamera, znič ten jeden blok. Já nemůžu, já nakupuju. Já se chci dostat. Dobře, červenej schodil. Lol, oni se bratříčkou, nebo co tam dělají? U zelených zase nikdo. Můžete ničit. Jo, to píšeme k nám, jo, jenom. Tým.
Jak napíšu všem, jo. Ment už to tady řešil. Vykřičník. Vykřičník. Jak? Jo, aha. Ej, to je vůl, viděl jsi to, Mente? Dobře. Oni nám naházeli oba dva věci a pak se oba dva zabili. To je taky blbý, když nám házejí věci, prostě tady to nejde hrát normálně, tady ta hra. Tady musí je prostě počítat s tím, že to bude trošku upravený, jako, všemu. No tak. Ono to jde vyřešit tím, že bychom hráli za nějaký tajný niky, kdyby si každý z nás jako pořídil nějaký. Jenomže ty vyšlo. Ty niky se stejně profláknou, že jo? To bys musel po každém videu kupovat. Po každém videu kupovat nový Minecraft. To se prodražilo, ty vole. Takhle, rozhodně bych odboural zase cestu, jako, rozhodně bych prostě jel tu taktiku, pojďme se tady zabezpečit a už tady jde nějaký zelený, hoši. Že ten nám hází věci, já na jenom je zaútočím. To má za to, že nám hází věci. Já jdu zadělat ještě víc postel. A další down. Tak výborný. Já už jenom máte nějaký krumpáč, já totiž ne. Já tak si kup za 6 bronzu, myslím si, že je. Jo. Nebo za 5. Já mám když tak jeden, jestli chceš, Mente. Navíc. Já bych se vzal. No tak pojď, ale je to ten... Já mám meč navíc, jestli chcete. Je to ten nejtrapnější, co můžeš mít. Ten krumpáč teda, jen tak mimochodem. To nevadí. Tak já ti ho jdu dát. To seš ty? Tady ho máš. Jo, nechcete někdo meč? Mám. Okay. Chtělo by to, víš co, hoši, pojďme i taktiku, gamere, kupujeme lucky bloky. Pojďme kupovat lucky bloky, ať zkusíme dostat nějaký ten... Něco lepšího. Nějaký luk třeba, že jo. Lucky bloky, já nemám ani iron. Jo, dobře jste to zadělali. A pozor, červený no, jsou dole. Nice, to je dobře. Teda aspoň jich postel. Jo, tak, a ještě jeden je. Tak mi vypadnul dřevěný krumpáč z lucky bloku. Wow. To je dobrý. Wow. Kolik stojí lucky block? Pět ironů. Okay. Ale nejdřív je dobrý si koupit za 6 ironů jakoby chest plate a meč. A meč, přesně. To už taky mám. Nestav to tam, kdo to tam staví? Gamezy. To je. Jo, jenom takhle, dobře, máš štěstí. Tak tady se lucky blocků nedočkám, tam je to zadělaný, tam je to plný prostě. Já musím, jak se snaží. Já jsem nedostal ani jeden. Já jsem jí dostal 6 za tu dobu, co tady stojíme. Mně něco napadlo teď. No. Bych mohl postavit tajnou cestu. Ježišmarie, vpravo úplně je to TNTčko a tam to je ta houba taková. Já už to vidím. Co děláš, Gamzy? Co stavíš tajnou cestu, Gamzy? Červeným. Co je? Ale mám 2 chestplatey. Fakt? Takže jestli někdo chcete. Já mám teda. Jo, chtělo by to, aby někdo koupil čestku, aspoň tu klasickou. Vy jsme tam mohli dávat věci, když má třeba někdo navíc, jako třeba teďka ment. Přesně, tak. Aby když umřeš, aby si to rychle vzal. Já mám sebe dva jako ty dobrý chestplatey, takže když by někdo chtěl. A kolik stojí čestka? Jaký dobrý? Jeden iron anebo jeden gold. Co jsou dobrý chestplatey? Počkej, jeden. No nebo ty základní za železo, ty Protecting 3 a Unbreaking 1. Někdo mě hitnul, bacha. Někdo bacha, já jsem střílí, no, bacha. Takhle mě bacha, ať nespadnete. No měli bychom tam nějak, jako, nějak zadělat ideálně. Teď tady všichni nakupujeme lucky bloky. Počkej, tak já koupím čestku. Hej, já mám 2 meče totiž. Proč mám 2 meče? Musím jíst, a lucky block? Další já musím jíst, aha. Hej, padme ti, oh yeah, hoši, dobře. Dobře, house. Hej, kdo chcete? Ne, ty seš tady poslední. Tak to zůstávají. Tak mi ho dej, tak mi ho dej. Jo, nejho Pedrovi, když točí. Tak na, tady máš, když tak vyber si. Oh yeah! Hele, a kluci, a cítím se drsně. Přijďte kam dáme, tak já dám sem čestku, jo, koukejte, tady naproti tomu je čestka, yeah, okay. A tam dávejte věci, co máte nejvíc. Já mám třeba žrádlo do zuca. Jo, okej. Hele, tak já budu se jako spíš tak jako zpátky a budu tady taková poslední ochrana. To každopádně. Abych jako nikam nespadl, víš, jako blbě, což se přesně může stát, což už se i několikrát dokonce stalo. Že prostě Pedro někam spadnu. Tak. Tady dám něco. I'm loving it. Tak dobrý, tak to by šlo. Červený jsou v loji, to je fajn. Tve chtělo by to gold tve na ty luky. Ne, ještě jeden červený cookie SK. Uh-huh. Já nám tady dělám bezpečný cestičky, aby když do nás střelí lukem, tak aby jsme nepřepadli. Dobrý, super, hoši, super. Pěkně na pohodku, jako máme čas, ment vůbec nepospíchá dneska. Takže v pohodě. Jo, právě. Ne, já se tady snažím dělat právě jako bezpečný. Tak hoši, a teď mi padne luk a šíp. Takže, sandstony a pojďme. Jau. Spadnul jsi? Ne. To je dobře.
Ale už to je bezpečné. Ale já bych tam zadělal ještě... Střílil jsem lukem. Mám teda, když tak to můžeš tam zadělat ještě jakoby... Jo, já to zadělám. Víš, jak to myslím. No. Jo. Au. Sprý, au, jau, au. A kde gamer, jo, gamer dělá, bacha, gamerej, ať nás to. Neboj. Jsi ty jistý, jako víš, co děláš, gamerej, jo? Pat mi luk, ty vole. Nice. Pat mi luk. Nice. Fakt, jakej, dvojka? Infinity 1, Infinity 1. Tady už to je, tady to už je neprůstřelný. Tak ještě potřebujeme někdo, kdo má železo, aby nám padnul šíp jeden. Tak já půjdu na lucky block. Běž. Pojď se to někdo hlídat tady. Teda není to úplně bezpečný tady. Tak no ale neprostřelí to. Jo, jasně no. Hele, už jdou asi. No tak tam stůj s tím diamantovým hlavně. No, abych tady zbytečně neumřel. Ty musíš být zeď, která prostě neprepustí ani ně. Ty musíš být jako antikoncepce. Říkejte mi kondom, říkejte mi Pedro kondom dneska. Nic nepropustil. Ach jo. Pláštěnka do každého počasí. Přesně, Pedro Pláštěnka. Nad nepraskneš. Tak, Lucky Block, pojď. Tyve, musíme šíp. Pojď šíp. Šíp. Ne, luk, ale to je taky v pohodě. Luk je taky dobrý. Jaký mám? Ještě iron. Infinity a power, kámo. Sakryš, ale už tam mám tu cestu. No hlavně, my nás někdo, musíme to hlídat zlevo. A to je jenom jeden člověk, jako ten nás nevypne, že jo? No. Ach, ale střílí tady. A hlavně je to ten, ne? Hlavně je to... My nemůžeme sbírat ty šípy, co jsou zabodlí, co? Nemůžeme. Ne. Protože jsou ale z Infinity. Ale on ti stejně stačí jeden šíp, takže... Když tak já mám i z power look teďkon. Pojďme kupovat lucky bloky, ať to... No teď jo, jasný, jenom lucky bloky. Potřebujeme dva šípy, ideálně. A pak už jsme jako hodně hustý. Tak to tady úplně zadělává. No nepropustím nic. Počkej, nechte mi ještě jeden iron, ať to můžu koupit. Jo, nemáš mente náhodou irony, když ty tady takhle dlouho. Mám pět. Tak mi dej, nebudi. Někdo do toho střílí. Jo, dobrý, já jdu nakupovat. Co to bylo? Odkaď postel mě... zelených. Postel. Odkaď do mě střílí? Jo, tady, už to vidím. Tam je jakoby jediný místo, na který tě může vystřelit, a to je na těch skupkách. To nejde zadělat, protože jinak bychom se nedostali pryč. Z to bouchá. Ty krása, on střílí nějaký... Explosive bow má, vi? Explosive bow, no. Ty, dostal jsem potion. Já taky mám potion. Ach jo. Buď v pohodě. Škoda, že se tady nejde jako v těch Egg Wars upgradeovat, ty mám zlatý meč. To je úplně super, kámo, když to jde jako upgradeovat. Hele, mám ten meč, co dává 6,5, jestli chcete. V klidu, nech si ho. Hauzy. No ne, já mám dva. Tak ho dej do čestky. A ty máš tenhle? Ty vedoš. Já mám, ne. Jo, já mám taky 6,5, no. Ach jo. Konec si jdu ty potion na rychlost, no. Ale... Potřebujeme ty šípy, sakra. Sakra jo, no, měl šípí... Ano, tak nerašnem to tvé, tak neuděláme cestu. Ne. Ještě za chvilku, ještě bych počkal chvilinku, jako. Hele, bylo to ze začátku docela dost akční, nebo si to pamatuju špatně? Pamatuju si jo. To, ale má legendary. Má legendary, pak. Jo, dobře on. Míra. Čekám, to si chválil na začátku, ne? Tam už pro nás zašel. Jo, to je pravda. Ty ve další buky, ještě mi je vyžral gamer. A tak ty stejně nepotřebuji. Chceš, já ti je dám? Ne, nech si je. Kobloky jsou v pohodě, já potřebuji hlavně ten šíp. Až budu mít šíp, tak už si to hned jiná. Jako. Jsem tam skočil jak laníka, kamaráde, viděl jsi to? Viděl, no. Teď jsme jako naprosto chráněný. A není to úplně tako neprostřelý, si myslím. Jenom nechal, proč jdou do sebe. Máme nejlepší ochranu. Menta a Hauze. A Pedro antikoncepci. Přiblížil se. Přiblížil se, no. Čekaj, jdu nakoupit. Nemáte irony? Ne, já teď jsem koupil taky. Level 2, super, tak nepotřebuju. Gabe ne! Pak mi iron. Gaben. Ach jo. To pak ti vypadlo? Iron, nejde to rozcraftit? Nejde. Ne. Jo, jde? Jo, nejde, aha. Kde po nás střílí? Už si chtěl podvádět. Co? On dává padáčky. Jo, ale dobře už to nejde. Dobře on. Cepa. On má ty výbušný. No jasný, no. Jestli má někdo luk a šíp, tak já ho sestřelím, jo? No, Já to umím s lukem. Máme jenom 3 luky asi. Máme asi 80 luků, ale ani jeden šíp. Jestli máte iron na tom prostředku, tak byste kupoval. Já vím, já prostě čekám ještě na poslední. Ještě na poslední čekám. Hej, bacha, on je zizdora! Bacha, zizdora, nad váma. On je my to víme, nahoře. Že je nahoře, ale... Počkej, ale už mě nás zkusí.
Bacha, Pedro. Potřebujeme tenčí, potřebujeme tenčí. Prkno. Hej, už to máme problém. Mayday, mayday. Sakra, jeden jediný blbej šíp, jeden jediný blbej šíp. Ne, zlatý jabko. Já tady mezi tím farmem dál. Běžte někdo kupovat lucky bloky, fakt potřebujeme šíp. No, já nemám ani jeden iron. On nás tady tam drží docela v šachu, jako. Já ho zkusím sundat. Ty krávo. Tak jo, červenej. Ale koukejte, jo. Jdi do něj tam. Pojď. Dobře, hoši. A zaděla zase, že jo, to je pohodička. Mente, nemáš nějaký železo náhodou u sebe? On nenadal sejmul toho, no nadám, ale ti to říkal, no jasný. A když někdo sejmul, ne? Ne, ty tam furt. Aha. Mente, nemáš železo nějaký, mentíku? Počkej, potřebuji bloky, jakýkoliv bloky. Mám tady dva. Pojď. To je všechno. A jeden tady ten. Bacha. Ty vole. Já mám takových luků. Yes. Mentíku, nemáš železo? Yes, nemám, jenom asi 10. Fakt? Tak mi hoď. A nebo já jdu vzít. Nebo jdi brát lucky bloky, potřebujeme šípy. A vám to nepadlo? Počkat, to nepadá z těch lidí ty věci? Ne, nepadá, to že ne. Aha. Ale už nemají ten explosive bow, že? Jo, je to dobře, je to dobře. Dobrý to je, držíme. Tak, já jdu, mám 5. Já furt teďko jenom čekám na šíp, jako, teď to je jako... Potřebujeme šípy. My máme luky, ale nemáme šípy. Když tak to rašnem, dvě do prostředka. Ender chesta, tu polož, no, ale to je dobrá, a do tý dáme ty věci, to je lepší, protože do tý nám nemůžou vlíst. Ty ve další potion, námen, to tady jeden máš. Děkuju. Je bacha, asi sam jdou, ty ve, ale. Já vidím jenom ty niky přes tu zeď, jo bacha, on už tu bude. Ale máme tak, problém, oni se podle mě jdou bacha. Já mám 4 luky. Potřebujeme Pedra z jeho mečem. Já jdu. Z jeho mečem. Mám 5 luků. To jsem dobrý, co? Hej, on nás bude snipit s tím lukem, ten hajzl, takhle. Tak počkat, já ho sestřelím, kde je? Tak jdi. A máš šíp? Nahoře. Samozřejmě, že mám. A jaký tak máš luk? Nechceš lepší luk? Máš dobrý luk? Sejmi ho! Jiří! To nejo! Sejmi ho! Yes! Pomo! Je dole. No, to jsem já. A je živej? Ne, není, ještě je tu. Sundej ho ještě. Dělej. Počkat, po mě střílí ještě z druhé strany někdo. A kde? Ty vole, já mám 2 šípy už, sakra. Teda 2 luky. Já myslel 2 šípy, už jsem k tobě šel, ať mi jeden dáš. Sundej ho, Gabre. To je hustý, to je. Já nestíhal podkopávat. Chce někdo šíp? Jo. Sundej ho. Jo. Počkat, tak já se... Ne, ale musíš ho sundat, já jsem hned pod ním, mě tady jinak zastřelej. Já nemůžu, já se teďka pryč úplně. Gabre, potřebujeme šípy. Potřebujeme ty lucky bloky, ty úplně nic, tam pojď. Jak svině. K červeným pojď a já ti dám šíp. No to nás sejme, já nemůžu radši nikam pryč. Bacha, já sundal jsem ho. Dobře, mente. Tak tohle to bylo tak hrozně těsný. Tak pojď, už ten šíp, už je to asi 80. lucky block. Yes! Nemám. Leží tady sport. Kámo, ale mám pojď si pro něj taky. Tak mi ho tam nech trudu, ještě čekám na jeden iron, abych mu nakoupil. Tak tady jeden legendary sword, doši. Jo, brusel. Oh, fuck! Zase tam má log, hajzl. Tve bacha, ale fakt, tve. Kolik mají, ty jo, jednoho týpka už jsem sundal s tím explosivem. Pojď k nám, jestli máš šíp. Ne, já mám dva. My tě potřebujeme, ty jsi umřel? Fuck, ne, Gamer je tady, Gamer je v základu. Gamer umřel. To je bocas. A nemá nic, ale a nemáme šípy, nic nemáme, prostě ikon. Gamer. Hele, vy jste taky neměli šíp. Ale bývali bychom ho měli, kdyby si býval nebyl někde na neurčitém místě. Takže jsme asi na začátku. Já jsem se právě jakoby vracel, že jo. Tak to tě jediný omlouvá. To je pravda. Protože do mě tam utočil jeden s explosive bowem, toho jsem jako sejmul, že jo, pak jsem se chtěl vrátit, ale... Když jsem se vracel, no, tak řekněme, že mi to nevyšlo. Já už bych zaujal více ofenzivní postavení, ať se někam pohne. Tak jo. Ale takhle, jeden luk by to minimálně chtělo na ten útok, jako s šípem. Luky máme, ale šíp ne. Pojďme, až bude mít aspoň někdo z nás šíp, ať může nějaký... Ale oni jsou hey, bacha, našel silvru, jsou našel silvru. Mente, je vedle tebe. Já, já... Kde? Já jsem omrém zváčknul, oskej. Jo, je mrtvý. Nice. Jinak já mám další luk. Kdyby náhodou někdo chtěl luk. Má někdo meč. Jo, v čistce máš. Já jsem toho sedal, dobrý. Pohoda. Akorát jsem měl 10, no to je jedno. Jeho? Krásně, my fakt nebudeme mít ani jeden šíp, jo. Kolik už jste tak dali lucky bloků? Tyve, já už třeba tak...
Já tak, 7, já tak třeba 3 miliardy prostě. A nic. Oši, já ty šípy se ženu, jo, v pohodě. Oši, nech to na mě. Pedro, teda Pedro, gamer tam má mostiče, kouká. Tak já jsem si tady dobil poctivě na, červený. Tohle, Pedro. Já jdu zkusit kamikaze. Ne, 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 vem to do čestky. Jo, dobře. Ty vole! Ty furt padají glowstony. Mně furt padají zase healing poišny a luky a já nevím co všechno. Tak co jmenuje, jak jsi na tom? Nedal jsem to. Vidím. Tak pojď, já ti ho hned dropnu zpátky tady, jestli chceš. Jo, já jsem to chtěl zkusit, že to jako proběhnu. Tady ho máš, pojď na zemi. Bacha, bacha, už tam jsou, už tam jsou. No, tady je. Oni už tam doběhli, Pedro. Jo, v pohodě, v klidu. Lucky block. Počkej. Oni jsou u našeho silveru, ale. To je dobrý, to je v pohodě. Jo, fakt. Jsem... To je dobře, že tam jsou. Tady, bacha, ty vole. To je no, ale jako úplně... Dobrý. Boj, dobrý, dobrý. Dobrý, jdem. Haha. Ne! No, tady máš luk, mente. No, ale ty já nemáš šíp. Neříkej, já taky ne. Ach, jo, ty šípy, ale ještě kdo bude mít první šíp. Oh. Já bych to šel probojovat, tyve, ať to když tak nazbíráme. Jako minimálně. Máme ty legendary svody, tak je nad náma, je nad náma. Je nad náma, jo, vidím ho. Já bych ještě chvilku počkej. Já taky jako, fakt, až bude mít aspoň jeden šíp někdo musí mít. To je základ, jako. Je pacha, jde sem, Pedro, pomoc mi, Pedro. Jo, pomáhám. Zdrhá hejzl. Zadělej to. Ten diamantový meč nepad, jenom jeden máme dva zatím? Máme. Dva. Já i house máme. Super, to je dobrý. Prokop to. Dobrý, je mrtvý, nice. Bacha, tam je ten druhý. Dobrý, dej to tam, Punch no. Lehačka. A už já chci aspoň jeden silver na meč, hoši. Já mám tady, jestli chceš. Jo, no tak jo. Tak mi jeden vem ten meč, prosím. Ty ve další brnění. A potřebujeme bloky, aby jsme to zastavili. Kupte někdo bloky. Jeden meč ti mám vzít. Aha. Tady ho máš. Dík. Já jdu nakoupit bloky. Ach jo, už mi to nebaví to čekání na ten šíp. Já jdu otevřít tři lucky bloky. No, to je ono, pojď, tam už to musí padnout. Tak to prorašujem. Tři šípy, gamere, tři šípy, pojď. Uvidíme. Tak jo, jdu je koupit. Jde na nás. Jo, oh, mám to. Ty jsi to zastavil před obličem. Bacha, pojď pryč. Tyve, pak mi Iron Sword, tyve, to je rakovina tohle. Ale jo, lektvar. Jde k nám, jde tady, jde tady. Pička. Dobře. Tak mi to nepadlo, no. Zase ne, jo. Pecka, no, to jsme rádi. To je v loji fakt, nám to nemá. Počkej, padají vůbec šípy z lucky bloku. Padaj. Víš jo. Já už bych tam šel, tvoje. Tak ale až jednoho s tím lukem zabijem, tak to normálně běhnem na střed, jako. Ukořistíme jedno zlato. Jemno, pojď, já ho lákám na sebe, dej ho. Mám 4 zlata. No, tak pojď. To je na 4 šípy, ne? Kolik stojí ten šíp? No, jeden. Kolik stojí? Na 4 šípy to je. No tyhle, tak to je ideální. Super, kupuj. Stejně koupím ten lucky block, a protože mi teď padne. Ten šíp, hele. To by bylo špatné. Ne, tak ne, zase ten potion. A kde jsi, gamer? Někde pryč, to je ten problém. Běžím k nám. Hlavně neumři. Oh, hoši, mám 4 goldy, normálně. Nice, pojď. Vidíte mě? Běžím k vám! Běžím! Pojď! Utíkám, tady jsem, kouká, to tady je vrce! Taková ta hudba, ne? Taky to. A teď by ho někdo střelil šípem do hlavy a gamer umřel, ne? Máte je tam 4. Wow. Nice! Ne, on mě zabil, bacha, u našeho silveru. Teda ironu. Nice, kámo. Tak jdeme na to. Tak jo, Noši, jdeme na to. Věci. Jdem do nich. Hej, teď to půjde, teď to bude jiný level. Teď to bude jinčí kafe, hajzli jedni, pojď sem. Hajzli jedni. Hej, co to? Ne! On je u nás, jo, Petr, pomoc. Jo, jdu. Ale já jsem přišel. Má málo už, ale hrozně. Dobrý, jedám. Klidoši, Legendary Sword, Ruas. Já jsem přišel o všechny věci. Oh yes. Kde je House? Skončil na dlažbě. Kde je House? House šel někam pryč. Já jsem tady uprostřed. No, bacha, jim to s tebou. No, Petr. Jo, vidím to. Jdu ti pomoct. Kde? Jedám, ty krás, ale jsem úplně teďkon... Já si radši vezmu ten healing. Hoši, jeden iron někdo. Chceš? Jo. Fuuu. Dík, já potřebuji meč, já nemám nic. Ach, hoši. Hej, co kdybychom to teda oběhli?
Můžeme jít přes červený. No, já jdu s tebou. Jo, ale tady na to tady tebe neto. Tak tady počkejte, tak já jdu, kdo tam jde teďkon? Já. Tak já jdu s Gimřem a Housy tady kreje, jo? Já nebudu kreje, ty máš legendary sword. Jo, ty máš legendary sword, tam máš luk. Ty jsi ideální. Já to budu tahat prostředkem. Ne, neriskuji, jenom tam to a my ti pak řekneme. Jo, ale u červených je to OK, tak můžeš dojít, Pedro. Už jsem tady za tebou. Už jsem tu jo. U červených. Už mám ještě 16 ironů, abych otevřel lucky bloky možná ještě. Ne, pojď, už nezdržuj to, pojď. Počkej. Máme všechno, on to tam brání, kámo, dlouho. Já bych šel, ať si nás nevšiml. Běžíme, pojď, jdem. Jo, chestplate. Pedro. Takhle, mente, ne, že bych ti nevěřil. Ale ty krávo. Já bych radši počkal na gamera. Pak, že to není dobrý, strangeka. Tak no, jdeme. Tak jdi první. Kapiš, to, že mám... jsem s explosy šípama, jo? Počkej, já nejsi to Tak to tam musíš bránit. A ty je můj schovaný. Jdeme. Tak jo, a jdeme na žlutý, jo? Ty vede se mi tady, je tady. Jo, jdi do něj, nice. Ty mě zabil, co? Cože? Mě zabil, kámo, na jednu ránu snad, ty vede. Má strangeku. Jdi zničit tím. Nevím, ale já to neubráním. Už tam běžíme. Je down, je mrtvej, zabil jsem ho, běžte, hoši. Měl strangeku, ale zabil jsem ho. Au. Jdeme na žlutý. Zezadu. Jsou dobrý. Já koupil asi 5000 helem, do prdele. Proč to udělal? Nice, bach, pojď pryč, Gimři, já jsem úplně mrtvej. No, já taky. Kdybyste ale... chtěl helmu, mám přišli o věci. Tak 5000. Nice, je down. Ty kráso. Hele, další down. Další down. Nechceš mi říct, že to vypneš. Držím je tu v šachu. Potřebujeme irony, ty jo. Jo, no, celkem dost. On tady má ten explosive. Hoši, držím je tam v šachu, pojďte mi pomoct, rychle. Jo, rád bych. Ty, jsem down. Jsi down? Jo, asi jo. Jo, seš. Ne, nejseš. Počkat. Ty krása, hoši, žiju, pomoct! Ty to dáváš! Pomoct! Utíkej, Pedro, utíkej. Já ti jdu pomoct. Jo. Dobrý. Zabil ho? Ne, běž pryč. Ať tě hlavně nesestřelí, pozor na to. Fú, teď jsem to tady podržel, hoši, hodně dlouho. Jdu ti pomoct. Hezky. Jdu ti pomoct, Gimři. A kde jste? Na středu. Běžím za váma. Dobrý. Oni nemají vůbec věci. Nemají věci, no. Tak jdem do nich. Jdeme dodělat. Jde úplně zdrtit. Tady máš, kámo. Jsou v loji, hoši, dobré. Dostávaj tady. Takovýho zlata? No, to je hoši. Hele, ty skáčou dolů. Jste všichni na středu? Jo. Lidi tady nepojdou, když tak. Tak jo. Kde je tady zlato? Je tady nahoře. Na těch loncích těch. Jo. Je tam skovaný vlevo. Jdeme je zrušit. A který jsou? To jsou už jenom ty žlutý jsou. Bacha, mám exploziv. Pojď, couvni. Couvni, oni jsou tam v šachu teďkon, oni nemají... Jsi mrtvej? Ne, oni mě schodili. To je v pohodě. Musíme spíš něco teďka vymyslet, no. Ale kde to berou tyhle věci? Ty Pedro to tam drží statečně. Jako Pedro mega dobře hraješ. Kámo, hoši. Ty jo, 3 si vypl. Oho, tak to bylo trefa teďkon. Já tady krosím hrozně. Bacha, ale jdou tam, jsou tam u tebe. Já vím, dítě, já tady krosím všechny. Pomoct, jdu ti pomoct. Jde k nám, jeden, zabij to, já to tady krosím hrozným stylem, hoši, hrozný. Jo, vidím. Ty krása, ten mi dá, dobře. Tady jo, ten zkouší, on nemá nic na sobě. No dobrý, a on to tady kryje ten s těma explosivy. Hej, pomoct, hoši! Jdu zpátky. Tak jo, hej, pojďte! Jdeme otvírat. Nemá šanci. Pojď normálně, zabij se. Já mám 7 goldů, mám něco koupit, mám asi šípy, ne teda, nebo luky. Hej, hoši, pomoc, tyjo, já tady držím všechu sám úplně. Meč, prosím. Jo, tak já tě nějaký koupím. Dělejte, tyjo. Já už jdu. No, mente, máš to za sebou. Díky. Jo, moc. Já mám luk, Pedro, tak ještě chvilku. Čau, hoši, tak já jim to tady nakládám hrozným stylem. Kdo jsi za ten šíp, tyjo, poslední? Hele, jsme v pohodě, Pedro je tam nakládá, takže v klidu. Pohoda. Už tam za klidu, pohoda. Oni mají ten explosive, to mi hrozně jako nandavá. A ty máš trojkovej? No ne, mám...
Vaši půjdou na mě asi, pojďte už sem fakt někdo. Já jsem tady sám a držím je to. Ne, jsem mrtvej skoro, bacha, hoši, pomoc, fakt. Už jsem na to, počkej, střílí, Pedro. Ale dostal zase, lol. Tak to je moje životní hra, dámy a pánové, tohle to je hustý, jak si je tady vyndává. Jdeme do děla. Tady je zlatá, pro boha. Už jdu. Další down. Hej, držím je tam, jak sviň. Lol, já tady úplně farmím to zlato. Mám 8 zlata u sebe. Ten si explosiv je hrozný hajzlík teda. Pojďte už, dítě, já tady jsem strašně dlouho. Co když já nemůžu, Pedro, já jsem tady, pojď. Já koupím granát. Kostaje. Bacha, tě nesejme. Ale musíš ho dobře hodit, no. Já je zbombím, hoši. Kolik laky bloků. Blázen. Okay. Harry dostá hrozně moc. Dostal zase. Gamere, nemáš 3 goldy? Jdem tam, Pedro. Já jdem, já jdu, prosím. Dám tě do čestky, jo. Tak já za tebou. Jo, díky. Tyve, to si bázne, jsem mrtvej, no. Ne, ty jsi umřel, hej, Pedro. Ale hoši, vy jste hrozně dlouho tam se zdržovali, tyjo. Musíme jet, musíme do nich. Oni se úplně teď slaví, nesmíme je nechat na střed vůbec. Pedro, chceš luk? Já držím si to, tady beru, dál, v pohodě, já si tady vezmu, v klidu. Já ti dám klidně Lukaši. Dobrý, mám. Hoši. Tady já tam koupě. Hodím, já si tam vyhodím. Bacha, jdu sem, bacha, ty bacha. Já si tam hodím Ender Pearl. Ty vedou po mně, to nedám, ty vedou, pomoc. A kde seš, housey? Na středu, aaaa. A kam běžíš? Ty vole. Ty jsi zabil? Dobře. Zabiják, dobře, hodně dobře. Nebo jsou na středu, Ale pojďte, ty vole. Jsou na středu, jde k nám. Jsem tady. Snažím se o to. Nejde to. Jdu na něj. Jedám, yes, koď. Dobrý. Tak jdem. Gamesy, crash to tam. Máme hrozně tam gold. Bacha, jde. Ne, jo. Sejmul jsem někoho, kdo měl ten explosive, myslím. Je down. Yes, ty vole, to bylo hodně dobrý. Kámo, viděl jsi to? Jo. To byl ten dostal, viď? Bacha, jsou tam tři na tom mostíku a jdou doprostřed. Nesmím je nechat vrátit já se. Já jsem hodil enderperlu. Yes, jsem u jejich postele. Zničíš to. Máš krumpář? Zničíš to. Ničíš to, mente? Oni to mají úplně šíleně moc zastavený. Ničíš? Ničíš to. Pedro, pojď, mente, pojď. Žlutej. Jo, dostal hit. Kámo. Kde to je? Dělej, mente. Já tu postel nemůžu to. Jdem tam. Já se k ti nemůžu dostat. Já nemám... Yes. Jo, dobře. Nice, mente. Ukončme to, pojďme. Mami! Do nich! Sparta! Oh yes, kámo, čau. Yes. Lol. Ještě jeden. Ne, už padá. Jo? No, ještě jeden, kámo. A ten nám teď zničí naši postele. A vyseká nás všechny, jo. Jo, na středu jsou zelení, tady je vidím, nahoře. Pojďte na střed. Jsou ještě zelení? Jo, dva, oni se tady zastavili nahoře. Kde? Jo, tamhle už je vidím. Tak berem granát, ne, zbombíme. Lo, tak to je vtipná hra, kámo, tohle. Hej, ale kde je ten žlutý? Zupe ztratil. Jo, no. Já ho hledám. Oni vždycky utečou někam a jako nazdar, no, takže... To je takový trapný, ale tak je zbombíme, koupíme si granáty, ne? Kámo, jak jsme ale teďko vyndali všechny. Nejvíc. Men úplně taková taktika, hodil Ender Pearlu, viď? Tohle je úplně... postele něčím to. Já jsem úplně top. Říkal, až byli top. Všichni na tom oh. Tom, že jo? A pak jsem se tam hodil a tam nebyl nikdo. Všimli jste si, co mi teďka vypadlo? Jo, všimnu. Jdu ti pomoct, nechcípej. Hoší, tak mám druhej. Fakt, tak mi jeden dej. Tak jo, dám to do česky, jo. Teď jsem si pro něj šel. Ale já mám asi 14 goldů, tyvo. Tak jdi si něco koupit pěknýho, na sebe. Kup ten granát a hodíme to po nich. Jo, to je gravity fakt, no. Granát. Kolik, ale ty kolik tady, to stojí? Já jsem se dostal do ty truhly modrých, oni tady mají. No, ty to, jsou, to je naše truhla, že jo? Tu má každý jeden tým stejný. Kde mi, vrať mi tam ten Legendary Sword, Auzi. Ne, to jsi ukrát. Dělej, já jsem si pro něj šel. Já jsem se dostal do truhly modrých. Hej, Auzi, jestli máš 17, tak... Kde je ten Legendary? Vem gravity bombu. Já chci. Auzi, bro. Dík. A počkej, mám koupit bombu? Gravity bombu. A ty ho nemáš jinak, to si za měl nechám, myslel právě, že ho máš, že si vzal. Máte luk a šípy, oni vykupujou. Mám. A k čemu je gravity bomba? Tím je prostě zničíme a oni spadnou. Kolik máš, Hauzy? 17, teď jsem nazbíral. Tak vem to.
Hej hoši, můžu kupovat i u jejich obchodníka něco? Jo, můžeš. Tak já tam nomé jdu, nomé sejmu. Mě by si hodili 4 zlata, tyjo. Stojí 14, ne? Co? Tak dávajte 19. No. Já jdu koupit, jestli stojí 17. Mám 47 ironů mám teďkon. Máš na to dost věcí, Housy? Když tam tu bombu hodí ment a i House, tak je odbombíme. No ale oni mají hrozně dlouhou tutu. Já se vzmu Enderperlu. Já si jdu ten drp. Já to mám. Hele, kde se kupuje Gravity Bomba, tyve, nevidím. Ve specials. Úplně v posledním tabu. Jo, očkej. Lucky Block, Matele, Enderperla, Mina, Prutík, Gravity... 18, tyve, do... Mente! Co? 18, já mám, tak 17. Já jsem na středu na goldech, takže za chvilku bych ti mohl půjčit. Já už jdu na ně. Už to nebo. Takže já už chlapci, taky na ně. Chlapci jako dostanou. Počkej Pedro, já si chci koupit tu bombu. No tak jo, já na to je počkám. Co jeden gold ještě? Koupíme dvě. Žádný bomby. Hele, jeden to... gold jsem ti tam dal, jo? Ne, já už je to dobrý, už mám. Počkej, já potřebuji na Ender Perlu. Hoďte něco do Ender čestky. Prosím. Ježíš, já odsal jsem si nevzal krumpáč. Jak tím nemůžu, já jsem si nevzal krumpáč! Gebřej. Tady vykukuje jeden z nich. Gebřej, hoď tam 3 zlata, prosím, do Ender. Počkej, já čekám teďka na zlato právě, víš? Já tam potřebuji jenom 3 a ukončím to normálně. Ukončím. Já ti věřím, ale musíš počkat. Mám gravity bombu. A jdu nakoupit Lucky Block. Low, dobře kámo, mě vypnul. 3 zlata, gamer. Máš on se tam? Napil a vypnul mě. On se napil Strange a vypnul mě normálně, hoši nahoře. Fakt jo? Jo, normálně. Počkat, já si jdu pro gravity bombu. Ten gravity, já ji mám taky, tak můžeme tam jít potom. Tak můžeme společně zautočit s gravity bombou. Celý to tam odpráskne. Hoši, nebo já mám ještě jiný nápad, jako. Já mám ještě jiný nápad. Co jim tam poslat Matildy? Vyjít nahoru a poslat tam Matildy. Co by dělali, ne? Co by dělali, počkej. Hele, mám tady 4 Matildy, já jdu tam. Ne! Ne! Mně to vyšlo kolik špatně. Stojí Matildy? Mně špatně vyšla ta 64 Enderla. Těch, 64. Vypadáš do voidu, viď? Já jsem dal všechny moje věci do čestky. Hej, a někdo je bere? Jo, já. Hej, já jsem tam 57 zlat. Ne, to jsem nebral. Takhle oni už, že jsou v loji, to už je hrozně. Ale mám taky 4 Matildy a jednu bombu. Tak pojď. Ale počkat, teď tady jakoby ospůso. Hoši, ale tak šup, neprodlužujme to. Jdeme prostě dobře, už jdu. Takhle, počkat, my to neprodlužujeme, prodlužujou to oni, že jo. My to neprodlužujeme. Hele, on je tady. On je tady zelený, bacha. Kde je zelený? Poši, já mám gravity gunu. A... Já taky, já. Teda bombu. Už se zblblej z modu. Jo, on je tady, aha. Bacha, je tady, on má strančku určitě. Jo, má. Couvni si. Běžte pryč, já ho odbombím. Jo, běž. Au. Koukej, Pedro. No. Ty krásu. Zbombil si, pošli mu tam ty Matildy. Mám poslat Matildu? Já bych jí poslal. Ty jo, dobře on. Dobře mě vypadá. Wow, mě taky, kámo. Pošli mu tam Matildy. Jo, hle, mají tam. Mají tam, to je dobře, no. Má tam tu Matildu za to vzdělo, no tom neví, ne? Ne, ona snad zasekla. Jo, už tam, ne, vás spadla do vojdu. On spadl dolů, ten jeden. Bacha, nice. Jo, mám ho. Jo, dobrý. Dobrý, nice, tak už je zabijme hlavně, už je to fakt jako dlouhý. Poslední, hele. Ach jo. Tohle je šílená hra, hoší. To je hodně šílená. Jo, ne? Bych ho vyrašoval. A on nás pak zabije, ne, jak svině úplně. Ne, asi. Hele, já mám ještě tu gravity gunu i 3 Matildy, tak můžem. Tak, vyhází se tam nahoru. Počkej, je ve prostředku, pojďte je ve prostředku. A jde po mně. Ne, mě taky sundal. Ne. Bacha, jde sem, kámo, pojď se udělej, pojď. Mě taky sundal, kámo. Ne, počkat, on nás ještě vypne, ne? On nás vypne. Všechny zbombí určitě. Jsem za ním. On nám jde, on je u nás base. Jde sem, já jdu za ním, počkejte. Já jsem za ním. Ty jo, musíš schodit, on mě dává na jeden hit. Mě taky, jo! Dobře, man. Ty krása, tak to bylo mega tohle. Hoši, ale jak nás zbombil málem na konci. To jo, no. Strenčka, hele, a dobrý vybavení, a co to udělá? Na jednu ráno, kámo, čau. Ty. Nikdy neříkej nikdy, ty jo. Ty krása, tak to bylo. Tak to ne.
Tak to byla suverénně nejlepší minihra, kterou jsem kdy hrál jako zatím. Normálně jsem si oddych, když ho ment oddělal. A myslím si, že nejsem jedinej, tyjo. Můžeš jít hrát. OK, to já si myslím, že už to pro dnešek fakt stačí, já mě úplně buší srdce teďko. Jak on jen chodil a zabíjel nás. Brzdí, Petro, brzdí, rozdechej to, počkej. OK, člověk. Tak jo, každopádně, kluci, mega moc díky za tuhle skvělou hru, bylo to fakt paráda. Pokud vy byste neznali náhodou kluky, tak linky na jejich kanály máte v popisku videa. My vám pro dnešek děkujeme, doufáme, že se vám to líbilo, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budeme za to všichni hrozně moc rádi. A já se budu těšit třeba u nějakého příštího dílu, nebo možná streamu z miniher. Mějte se a ahoj. Čau, čau. Zatím se mějte, čau. Mějte se hezky, ahoj.